Rangers Sony Bonanza, Suzy Ranch Mladíkov, připraví se Sára Křesinová. Za rodina. Po prvním kole na mátku bude Tereza Gondášová. Hele. Rovněž Tereza Gondášová. Drží, skáč. Dobrý. Ale už se věnujeme Janě Lisické mladší. Dobrý. Která kroutí tuto úlohu. Kraj neumíči. Skáč. Skáč. Parádní. A my si dával taky. Super. Toč, Arono! Tak koukaj, co tam má! Jej! A rychlí! Závě, úplně. Hezky. 29.37. No, super. Proto. Každý se každý Klára Matoušová sedla koníka Silver Lucky a je ze Suzy Ranch Mladíkov. Toč! Jež! Pusa! Pětivteřinovou penaltu. Nevadí. Tač! Tač! Samozřejmě kategorie juniorů je... Jeď! Tač! Jdemu! Někde učit. Jsou v cíli za